Čau, vítejte u dalšího Let's Play videa z mapy Deutschland. Předem se omlouvám, jestli se mi video malinko zasekne někdy občas, protože jsem aktualizoval ovladače grafické karty. Po těch nezdařilých ovladačích, který schazovali hru, tak jsem nainstaloval nový ovladače, který už hru neschazujou. Myslím si, že to je Nvidia 560.80. Ten nový ovladač, který už by hru schazovat neměl. Tak, nebo ta hra se vůbec nenačetla se mapa. Já jsem teda to ani nezjistil, protože jsem to ovladač nenainstaloval. Chtěl jsem instalovat, až jsem zjistil, že schazuje hru. No a v dnešním videu budu podmítat to pole, na kterém jsem dělal tu GPS siláž. Vezmu si na to tady tu pumu. 230. Který se puma od Farming Dudes. No, tak jdeme to. Tak já startuju. Zavřu si dveře. Jsem to malinko zaseklo. Snad to nebude dlouho trvat, to škubání. Je to vždycky po těch... Po aktualizaci ovladačů, to vždycky je blbne. No. Tak snad to za chvíli bude OK. Než jdu na pole. A seká se to dost teda teďkon. Tak já se musím dát doprava. Ale ne. Protože doleva je jednosměrka, já jsem měl s jinou cestou. Zvolil jsem docela blbou cestu. Tak, to bude těsně. No. To se tomu nechce, to kopce. Tak, a už. Poletím, už to bude dobrý. Už pojedeme rychle. Zdá se, že i ty lagy nebo ty záseky přestaly. Trochu jsem předělal Nvidia Game Filtry, ale jenom lehce a vypadá to trošku líp zase. Zdálo se mi, že se na ně moc tmaví. Tak, tady ta puma jede 50, takže to celkem jde, celkem to odsýpá ta cesta. Za chvíli budu na poli. Tamhle se musím dát pozor, musím odbočit správně, abych nejel jinam. To se mi to jednou stalo, že jsem dojel jinam tady. Teď už tato člověka láká jet zrovně, ale nemůže jet zrovně. Tohle video jsem chtěl natáčet už trošku dřív, ale přepadla mě nějaká viróza, měl jsem rýmu a kašel a nemohl jsem natáčet. Protože bych na to natáčení smrkal a kašlal. Ještě to není úplně 100%, ale možná trošku huhňám, ale už to je k tomu, už můžu natáčet. Tak, to byl asi trošku zásek ještě, ale tak se už to taky přestane. Tak, teď míjím to moje poletí řepky. To už bude brzy ke sklizni, nebo nejdřív začneme ozimným ječmenem.
I když já nevím, jestli jsem to něčím nesázal na jaře. Jestli to nebude jařina, ale asi ne. Tak, já jsem poli. No a já si musím zase GPSku. Rozložím ten kultivátor, ten disker. Ten kraj asi mu stejně od ruky potom. Kraj vynecháme a... Nebo já to mu rovnou ten kraj vymu. Jsou manévry tady. Aspoň zjistím ten směr, jaký se má nastavit. Tak, spustím to dolů. No a můžeme vyrazit. Tak, kolik mi to ukazuje směr? 45 stupňů, asi to tak bude, no, 45 stupňů. Nahoru, souhnout. Otočit, nastavit GPSku a jedem podle GPSky. Zůstaneme na úvratě. Takže nastavení GPSky. Já nemusím nic zapnout do GPSku. Tak. A nastavení autošířka 680. To má záběr 680. No. Budeme to uvěřit. Musíme to. A 45 stupňů. Tak. Zapnu GPSku. Rozjedu se, spustím to dolů a jedem. Tak, jsem teda zvědavý, jestli opravdu to má záběr těch 680. Traktor s tím celkem upaluje, je to dobrý, utáhne to. Vedneme. Výpěska. Spustit dolů a jedem. Tak jo, tak ten záběr asi sedí. Teď to tolika neupaluje, přitom jedem dolů. Nevím, co se stalo. A už se to rozjelo. Tak. Ale je to krátký, takže to docela odsejpá. Ale není ani tak široký, takže to je párkrát projetí a bude připraveno. Budu sem sejt kukuřici potom. Budu to sejt rovnou do toho skultivovaného nebo do toho podmítnutého takhle tím diskovým podmítačem. V rámci precision farmingu by mi to mělo dát nějaký body navíc. To nebudu orat. No a protože tady mám hromadu misí na dělání siláže z trávy, tak si myslím, že ještě než se pustím do žní,
potom se ti ty kukuřice, tak bych udělal nějaký ty mise, abych viděl nějaký peníze, protože ty peníze mi nějak dochází, momentálně mám 8 tisíc, takže nic moc. A ještě chci pronajmout John Deere 6R 250. Abych měl ten vozový park je rozmanitější. Když nějaký John Deere už tam mám 6R. Od Dince. Superový stroje, super udělaný. Ta 250 byla taky od Dince. 250 s extra velkým rámem to bude. To bude velký pracant. Tak, tady ten displej funguje. Ukazuje. Můžu i přepínat displej vlastně. Můžu to přepínat, koukneme na to. Tak. Já si tam nechám ten displej, tak. Tak, GPS vypnu. Otočím se zase. A hned lebe půlka pole hotová, no. Už je ty uvratě teda potom. Každopádně, jestli máte nějaký poznámky k videu, tak pište komentáře, každý komentář cením. I když třeba negativní komentáře, ale klidně pište, hele. I když doufám, že teda negativní nebudou, ale snažím se, co to jde. Snažím se vás bavit a snažím se vám ukazovat, co se v tom farmingu dá dělat, všechno možný. A ty stroje vlastně, které se je stahnou. No a těším se na Farming Simulator 25. Doufám, že bude fakt vychytaný. A přidej tam nějaký věci, třeba i ty displeje, jestli už budou konečně funkční. A nebude to muset dělat moderská komunita. To by bylo bez zla. To by bylo fakt super. Každopádně asi bude ve Farming Simulator, nebo určitě bude ve Farming Simulator GPSka. Lepší osvětlení, budou tam efekty toho slunce. Na to se těším. To mě docela zajímá, jak to bude vypadat. Tato mapa by pro Farming Simulator taky měla vyjít, ale bohužel jí autor mapy plánuje až na začátek roku 26, jestli se nepletu, nebo poslední kvartál 25 až první kvartál 26. Což je celkem dlouho ještě do vydání, ale jako chápu, že ta mapa se bude přepracovat dosadost asi zřejmě. A slibuje novou mapu, zřejmě asi italskou mapu. Ale nebude to Land of Italy ani Italia Emilia, bude to nová mapa. Tak uvidíme. Tak krásně to odsypá. No a mě teď pomalu a jistě už bylo chybí jenom ty úvratě udělat. Tak se to dáme do těch úvratí. No a tadyhle ještě. Ještě bych asi mohl jednou projet s GPS-kou, to nakonec. Uvidíme. Každopádně udělám tu úvrat zadní teď tady tu a uvidíme, kolik zůstane tady, ale asi to vyjde na jedno projetí. Vyjde to, vyjde. Tak. Se do toho dáme. Já tam souhnu tamhle, do toho rohu.
Tak já jedem. Malinko zůstalo, pustil jsem to dolů moc pozdě. Tak, vlastně couvnu do rohu. A tam jsem zadrhnul o strom. Tak, jdem. Otočím se, vemu ten kousek, co tady zbývá, nebo ty kousky, co tady zbývají. Tak to mám komplet. A tady jsem to vysadil moc brzo tamhle. Budu ještě muset teda kousek dodělat. Tak, tam by to bylo, no a teď vemu teda ten kraj, dostanu vemu celý komplet, no a zbytek tamhle ty úvrati a budu mít na to pro dnešek, příště teda setí, no a potom se možná pustíme teda do těch, co jsem nechtěl, zakázek na tu siláž, protože tím se dá vydělat docela dost peněz. Protože je to diskový kypřič nebo podmítač, tak se s ním dá jet trošku do otáčky. Takže já bych tam ještě tak to potom vzal doprava. Kdyby měl radličko, je to nedělám, ale s tím diskovým by to mohlo jít. Tam jsem teda vysadil hodně brzo, anebo spíš jsem to pustil dolů pozdě. Je trošku nerovný terén. Tak,
Teď se to malinko laglo, oseklo, ale já jsem dělal snímek. Tak, ještě domů zpátky, aby hotovo. No a bude další práce hotová. Krásně to uteklo. Já doufám, že jste se u toho videa bavili, stejně jako jsem se bavil já u toho hraní. A určitě se můžete těšit na nějaký další video. Dokud nevíde Farming Simulator 25, tak mám v plánu hrát tady na té mapě. Takže můžete sledovat můj pokrok na této mapě až někdy do listopadu. Pak přejdu na Farming Simulator 25 a uvidíme, co nás tam bude čekat. Tak, já teď složím ten disker. No a můžu vyrazit pomalu na farmu. Skládá se mi to pomalu, protože tady mám ten mod na to na reální vlastně rychlosti toho skládání. No, teď jsem skládal, tak pomalu jsem přejel výjezd z pole. V závislosti na otáčkách vlastně funguje skládání tím. Hydraulika funguje v závislosti na otáčkách motoru. Jako v reálu. Tak. A jsme venku z pole. No a razím na farmu zaparkovat stroj. No a příště teda nás čeká to setí. To setí už by mohlo proběhnout s tím John Deerem 6R250. Já si půjčím ještě něco málo od banky, jestli mi banka ještě půjčí, abych si mohl ten toho John Deera pronajmout. To bude z tohohle videa všechno. Uvidíme se zase v nějakého dalšího videa. Nejlépe u toho příštího. Ze setí kukuřice. A jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli tady nemáte odběr, dejte odběr, každý odběr potěší. No a čau, a zase někdy příště.